Milé divačky a milí diváci, už jste si vsadili, jak dopadnou volby do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky s přáteli nebo v rodině o basu piv nebo v mém případě o krabici proseka. Po dnešním rozhovoru s Pavlem Sehnalem budete třeba moudřejší. Dobrý den. Dobrý den vám diváci. Na jakémkoliv televizním kanálu, na který si dneska cvaknete ve své televizi, tak vlastně vidíte předvolební diskuze, kdy různí páni reprezentující různé politické strany se předhánějí v různých politických nabídkách, které vám voličům předkládají. A já jsem si myslel, že je čas na to, abychom si o těch jednotlivých stranách popovídali. Já jsem z důvodu své profese, protože jsem teda předsedou Aliance pro budoucnost, jsem si prostudoval všechny ty programy všech těch volebních stran a přiznám se, je to někdy velká porce práce a jsem tady připraven s váma tu svoji čtenářskou zkušenost sdílet. Vidím, že to je průzkum agentury Média. Proč jste vybral právě tuhle? Vy věříte? Tak je to poslední průzkum, těch průzkumů je tady na trhu celá řada a já bych řekl, že ty průzkumy jsou někdy férové, někdy méně férové, protože někdy se nad tím sami divíme, ale tady ty průzkumy, které dneska tady ukazujeme, tak ty vycházejí z toho, že se velmi blíží tomu, co my si sami platíme jako politická strana za průzkumy. A možná k tomu, jak to vzniká, tenhle ten volební potenciál, jak se to nově nazývá, tak to je vlastně to není odhad výsledku voleb. Ten odhad výsledku voleb je na základě první otázky metodou paní redaktorku, koho budete volit a vy uvedete nějakou politickou stranu a ta politická strana dostane čárku. A ten volební potenciál je o té druhé otázce. No a kdybyste třeba nevolila tu stranu, kterou jste jmenovala jako první, tak jmenujte tu druhou stranu. A v tom případě ta druhá strana dostane tu čárku. A to je ten volební potenciál, proto je přeci jen ten volič je v tomto smyslu jaksi v nějaké části nerozhodnutý a ten rozdíl mezi tím rozhodnutým a váhajícím voličem, to je právě ten volební potenciál. Takže tenhle ten graf vlastně ukazuje, kdyby se každý pátý nerozhodnutý volič rozhodnul a zvolil tu stranu, kterou uvedl jako alternativní, tak by ty volby dopadly. Pojďme se teda podívat na to, co můžeme očekávat od stran, které v tomto průzkumu vyšly na prvních 10 místech. První je ANO. První hnutí ANO. Já myslím, že představovat úplně podrobně hnutí ANO je zbytečné, protože pana předsedu vlády, pana premiéra vidíme v televizi dvakrát, třikrát denně. Ale spíše, co od nich můžeme očekávat? Můžeme očekávat, že nesestaví tu vládu a budou muset, že nezískají sami o sobě takovou sílu, očekávejme 24-25%, a budou potřebovat další koaliční partnery. A ty se budou muset snažit získat někde právě od těch dalších, na těch dalších místech. Ale ten druhý, a to je Spolu, říká, že s ANO nikdy. A to říká před volbami paní redaktorka, znáte to, po volbách může být všechno jinak. Takže já si myslím, pokud by ANO zůstalo u moci a pomohli mi v tom nějaké další spíše dvě politické strany, tak můžeme v podstatě očekávat to, co už jsme zažili za těch posledních 8 let. Velké vychvalování vlastních výsledků, potírání opozice, a to sice maximální, a zejména pro voliče té sociálně slabší skupiny a pro voliče ze strany státních zaměstnanců velké benefity. A na straně druhé utlačování soukromého sektoru. A tady si řekněme na rovinu, že tady vlastně jsou dvě skupiny voličů. To jsou ty, kteří jsou zaměstnaní ve státním sektoru, který nic nevydělává, jenom spotřebovává. Prostě tak to je. A druhý je ten soukromý sektor a tam jsou prostě všechny ty české firmy, řemeslníci, pracovníci ve službách, podnikatelé, živnostníci a samozřejmě jejich zaměstnanci. To jsou ti lidé, kteří vytváří hodnoty. A popravdě řečeno, za ty se my jako Aliance pro budoucnost stavíme. My říkáme, je chceme chránit. Pan Babiš je na tom opačně. Ale ještě nejsme u Aliance, pojďme teda k další. Pan Babiš bude pořád nadržovat své voličské skupině, státním zaměstnancům, učitelům a tak. Co bychom mohli očekávat od Spolu, ať už půjde nebo nepůjde dohromady s ANO? Tak Spolu za mě nemá konzistentní základnu, protože to byl skutečně, bych řekl, politický projekt a nechci říkat jenom politický slepenec za účelem těchto voleb. Takže já očekávám, že ta koalice Spolu se po volbách rozpadne. Že vzniknou tři poslanecké kluby, ODS, KDU, ČSL a TOPka. A ty tři poslanecké kluby budou žít nějakým svým vlastním životem. A tady pro všechny, kteří si to nepřejí, je velké riziko, že ta ODS se spojí s Babišem. Protože
Ono strávit další 4 roky v opozici jenom hudrováním, že máme trestně stíhaného premiéra, který pravděpodobně odcizil pár desítek milionů na dotacích za Čapí hnízdo a několik miliard na dotacích zinkasoval pro svůj Agrofert, tak ono to hudrování v té opozici vám žádný potenciál jaksi na růstu hlasů nepřináší. Takže si myslím, že ta ODS by se nechala přesvědčit k tomu, aby s Babišem do vlády šla. Hodně podobná ve vztahu k ANO je i Pirátská strana a Starostové. Tak tady si myslím, že ten příběh je trochu jiný. Zase je to teda politický projekt, je to skutečně slepenina s cílem dosáhnout maximálního výsledku. Tady bych řekl ještě možná ta základna je více jakoby odlišná, zatímco když se budeme bavit o názorové skupině voličů ODSky a TOP 09, tak řekněme, jsou to pořád strany, které... Velký překryv, když to Piráti a Starostové, to je něco úplně jiného. Můj názor na tu politickou stranu je, že lidsky nevyzrálá. Jsou tam lidé s malými životními zkušenostmi, kteří nezastávali žádné významné funkce. Prostě jsou to mladší lidé, méně zkušení s nějakou ambicí, která jim zatím vychází. Naproti tomu ta druhá půlka Pirstanu, to znamená ty Starostové, to jsou oskoušení, ostřílení politický matadoři, kteří už uspěli v těch komunálních volbách a stali se starosty a už mají za sebou 100 podrazů a 100 úspěchů a všeho možného. Jednou byli v opozici a jednou byli u kormidla. Takže to je skupina profesionálních politiků. Za mě zase bych řekl lidí, kteří žijou jiným životem než ty, kteří pracují, než ty, kteří jsou ve službách, v průmyslu a tak dále. Prostě jsou to ty kvazistátní zaměstnanci, to je veřejný sektor. Přejdeme ke čtvrté, podle tohoto výzkumu SPD, Tomio Okamura. Tak to je také velmi složitý člověk, takže politické výsledky výborné, ale když si uvědomíme, že tady člověk, který se nenarodil v České republice, ale narodil se v Tokiu a s proměnitím stejně jako náš pan premiér, taky se nenarodil v České republice a narodil se to na Slovensku. To je to nejmín, co bych mu vyčítala. Tak my si tady pořád, jakoby, mám takový pocit, že my Češi si neumíme vládnout sami. A to je možná škoda, prostě proč máme poslouchat vládu někoho jiného, kdo... Počkejte, vám opravdu na panu Tomio Okamura vadí především to, že se tu nenarodil? Vám nevadí jeho názory, jeho postoje? Mě to vadí v tom slova smyslu, že mám pocit, že ten, kdo si nečet v mládí Boženu Němcovou a Jiráska a podobně, tak bude mít jiný pohled na svět. A proto říkám prostě, že bychom si my Češi už snad také byli, měli být schopni vládnout sami. Ráda bych vám řekla, že dnešní děti nečtou ani Němcovou, ani Jiráska. Jo? Pojďme přeskočit k ČSSD, prosím. Podle tohoto výzkumu... Pardon, ještě se u toho Okamury zastavím. Tam prostě je jedna věc a to je pro mě úplně zásadní a nepřekonatelná. Prostě jeho neustálé bušení do lidí, jak se má vystoupit z Evropské unie, to je nepřijatelné. To je ekonomická sebevražda. To možná tady Británie, která je pátá největší hospodářská velmoc světa, tak takový experiment má možnost přežít, ale Česká republika nemá. Z EU nechce vystoupit ani sociální demokracie, která by se podle průzkumu Media dostala do poslanecké sněmovny se 7%. Co můžeme od této strany, která je dosud koaliční, s ANO čekat? Tak sociální demokracie tady s tím, v rámci těch volebních preferencí, teda tu možnost přeskočit má, je otázka, zda se jí to podaří opravdu v reálu, protože tam ten rozdíl mezi tím skutečným voličstvem a těmi volebními preferenci je strašně malý. Na rozdíl od některých těch pravicových stran, tam ta alternativa je, tady hnutí ANO vysálo všechny ty voliče, jak komunistů, tak sociální demokracie, protože oni zrealizovali to, co oni slibovali. Sociální demokracie říkala, vy chudí se budete mít líp. Ale Babiš přišel a hráb do té státní pokladny, kam přispívají ty slušní a pracovitý, a ty peníze od těch slušných a pracovitých vzal a teď je prostě rozdal. Zase je rozdal podle nějakého klíče. Prostě to je můj volič, ten dostane, tohle můj volič není, tak tomu nedám nic anebo málo. Takže sociální demokracie je tady opravdu pod velkým tlakem, že a možná teda nepřežije a já bych skoro řekl, že tu klauzuli uzavíjecí 5% nepřekročí. Bude to škoda? Nebude to škoda, už ji tady nahradili jiné strany, zejména hnutí ANO. Skokanem se stala přísaha pana Šlachty. Co si myslíte o této straně? Tady zase bych řekl ten volebním průzkum, téměř jako je obtížné uvěřit, že by si český občan,
který byl zvyklý na šikanování státu, na šikanování komunisty a komunistickou stranou, že by teď dobrovolně se přihlásil k tomu, že řekne ano, my změníme to demokratické Česko na policejní stát a necháme se tady všichni dobrovolně vyšetřovat a dobrovolně jakkoliv vyslíchat a podobně. Mně se tomu pořád nechce uvěřit. Jo. Pořád je to možná ta spravedlivá vůle občané, prostě ta tužba po té spravedlnosti, prostě to ten občan chce, ale možná je potřeba těm občanům říct, prostě ta spravedlnost, prostě to není policejní stát. A je potřeba ty věci rozdělit, pokud vám někdo říká, prostě já na všechny založím někde v kartotéce policistů, založím file a teď vás všechny, bez výjimky, protože tak se to děje třeba ve Francii, tam popravu ten stát je hodně policejní a na každého tam občané tam služka, tak já vám tady zavedu ten policejní stát, těšte se na to. Takovýho občana já tady nevidím. Než budeme pokračovat, jak to víte, že mají ve Francii na každého občana složku? Tak to je obecně známá informace. Vy to víte, protože je to obecně známá informace. Dobře, co si myslíte o propojení přísahy a ano, údajném? No, znáte to. Vypadá to jako kachna, má to peří jako kachna, kejhá to jako kachna, tak to asi bude kachna. Protože tvrzení pana policisty Šlachty o tom, jak si marketing dělá sám, tak v tom případě nevěřím tomu, že mohl být policistou. To by mohl být marketingovým géniem a už by dávno pracoval pro nějakou nadnárodní firmu typu Google nebo Apple s tím marketingovým nadáním. Takže tady je naprosto neslučitelné až jako bych řekl zaměstnat možná opravdu nepravdivé, lživé tvrzení, že pan Šlachta pořád říká, já to všechno vymýšlím sám. Ne, jsou to peníze a názory někoho jiného a on sám je reprezentantem těchto názorů. To, že to nepřizná, je zase podvod na voličích. Ale v průzkumu, kterému vy věříte, přísaha skončila před Aliancí. Ano, je to pořád. Kdo dělá marketing vám? Tak máme na to agentury, asi levnější, než má pan Šlachta, protože ten rozpočet máme také menší než pan Šlachta. To je zase otázka, prostě, která mě a asi i pravicově smýšlejícím občanům nedává spát. Říká si, odkud ten policista Šlachta prostě ty peníze má. Protože všechno stojí peníze. Každý billboard, každý stánek, každý rozdaný obrázek, každý letáček, ty obrovský megabordy, který má tady kolem výpadovek do Prahy, to jsou všechno statisíce korun. Je otázkou, jestli se do sněmovny dostane i KSČM. Bude škoda, když ne? A tady se zase bych řekl, bojím toho, že se tam komunisté dostanou. Protože ty průzkumy, které tady jsou, tak oni většinou podceňují tu sílu komunistů, protože ten málo který občan, který je v roli respondenta, je ochotný přiznat, že bude volit komunisty. Takže většinou ty průzkumy dlouhodobě podceňují ty komunisty, na koje se ukáže, že teda, když se vysypou ty volební urny, že tam ty hlasy pro ty komunisty jsou. Tak my kromě těch průzkumů, které se různě objevují na tom politickém trhu, tak vlastně k tomu si děláme ty vlastní průzkumy a je pro nás poměrně velkým překvapením, že významně nadpoloviční většina pro Alianci pro budoucnost jsou voliči do 45 let. My jsme očekávali, že spíše budeme atraktivní pro ty voliče, řekl bych, středně zralého věku, kteří už mají určitou... Jako jsme my dva, to za nejlepší věku. Ale vlastně ty čísla, které máme, ty podrobná čísla prostě z těch průzkumů, ať už těchto nebo našich, tak ta podrobná čísla vlastně ukazují, že jsme skutečně atraktivní pro ty lidi, řekl bych, od 20 do 45 let, protože my říkáme to svoje svoboda a odpovědnost. A v té svobodě, to už jsme tady několikrát probíhali, říkáme, my chceme svobodu ve smyslu jednak shromažďovat slova a tak dále, a také svobodu vybrat si svobodně z několika zdravotně pojistných plánů, zdravotních pojišťoven, které si budou konkurovat. Svobodně si vybrat také z důchodového systému, který bude vyhovovat, abych platil méně, když mám hypotéku a více, až budu skutečně na ten důchod si chtít spořit. Abych si svobodně vybral také školu pro svoje dítě a nejen z nabídky státní škol, ale i soukromých. A dneska jsem byl u lékaře, pořád to české zdravotnictví, za mě nezlobte se, jako je to skutečně jako o hodně horší než Evropská unie. Bohužel jsem několikrát musel absolvovat nějakou lékařskou péči v zahraničí. Prostě. My máme nejen výborného lékaře, ale ten systém jako celek prostě nestojí za nic. Ten lékař vám udělá skvělou operaci, ale pak vás předá do prázdna.
zatímco v zahraničí na to navazuje ta postoperační péče a prostě vy odchází jako zdravý člověk. Tady jste byla výborně odoperována, jo, ale pak musíte složitě hledat ty návazné věci. A to všechno jsou věci, které se zdá být pro ty naše voliče atraktivní. Sláva Trikolory pořád klesá, protože tam byl přece pan Klaus mladší a ten jako poslanec byl často v televizi vidět a teď úplně na rovinu i díky té jeho tváři jaksi zdravého člověka, tak byl lehce zapamatovatelný a samozřejmě k tomu ještě teda to jméno jeho tatínka mu pomáhlo k té popularitě. A taky ty názory. A odchodem pana Klause mladšího ta Trikolora vlastně se propadá názorově a pak je spousta lidí a já se k ním hlásím, říkám, to je přeci ostuda. Prostě jestli někdo vykrade druhou politickou stranu, že se nechá zvolit do parlamentu za ODS, a pak tady tím přeběhlíkem, který si přeběhne do nějaký strany, kterou si sám založí, ale pořád bere ten plat toho poslance, tak teď říkám, že to je politická loupež. Prostě ten člověk by měl říct, od teďka ten plat nebudu pobírat, prostě se musím uživit nějak jinak, protože ten volič, který dal hlas té ODS, tak prostě přisoudil ty peníze té ODS. A teď nenuhle ty přeběhlíci do Trikolory si ty platy ponechali a za to si tady budou vlastní kariéru. Zelení se vlastně rozdvojili, takže je nějaká bývalá skupinka zelených, těch levicových a ty tady vidíme samostatně. A pak je ta skupina těch zelených a to je ta demokratická strana zelených za práva zvířat a to je s náma, to je v Alianci pro budoucnost. A to jsou ty pravicově smýšlející a to jsou ty lidé, kteří taky se, jak bych řekl, opravdu realizují v tom zeleném světě. To jsou lidé, kteří pracují v útulcích pro psy, pro zvířata prostě, takže oni fakticky s těmi programy pro zvířaty pracují. Zatímco tihle zelení jsou spíše takový ty možná by se dalo říct populističtější, ale samozřejmě jejich role v té společnosti je důležitá, je nezbytná, akorát je škoda, že by možná, ten nikdy se tam nedostanou už samostatně, že by možná skutečně měli přijmout nějaké partnerství v nějaké větší straně, například v Alianci pro budoucnost. Volný blok tady na chvostu v průzkumu agentury Média. Co si myslíte o tomto uskupení? Tak mně připadá úplně nepřístojné to chování pana poslance Volného, jak se prostě přivazuje tam k poslanecké lavici a musí se nechat vynést ostrahu a podobně. Prostě to bych řekl teda pane Volný, můj soukromý pohled na vás, prostě to s váma ale vůbec nesouhlasím. Prostě ta důstojnost toho úřadu poslance je nějaká a vydáváte velmi špatný příklad všem občanům. Jestli to děláte skutečně jenom proto, abyste sehnal pár laciných hlasů, tak věřte, že my v Alianci pro budoucnost na to koukáme úplně jinak. My tady nejsme proto, aby jsme sbírali ty voličské hlasy. My jsme tady hlavně proto, aby jsme říkali tu pravdu lidem, abychom umožňovali alternativní názor. Jak by měly dopadnout volby, abyste doma otevřeli, nevím, šampaňské? Jak by měla dopadnout vaše strana? Jak by měly dopadnout strany, které jsou teď na špici? Tak těch našich 6,4%, který ten poslední průzkum tady ukazuje, tak já si myslím, že to je číslo, jak by to dopadnout skutečně mohlo. Protože ten průzkum má rozumnou konzistenci metodiky, že ten občan, který řekl na prvním místě Aliance pro budoucnost, dostali jsme čárku, a pak je množina těch lidí, kteří nás, jak si řekli, uvádí jako alternativně. A z té množiny těch lidí, kteří nás uvádí alternativně, třeba na druhém místě, tak vlastně z toho tato agentura říká, tak kdyby každý pátý volič, ten alternativní si vás vybral, tak by to takhle dopadlo. A já si myslím, že tak by to zhruba být mohlo, že ten volič, který ještě není zcela rozhodnut a vybírá si z nějaké množiny, tak kdyby každý pátý z nich si nás vybral, tak to tak dopadnou může, protože paní redaktorko, když se podíváte, ono těch volebních stran je tady 10. Jo? Takže a pokud tyhle ty velké strany už mají vlastně ten potenciál strašně malý, to znamená ty, kteří je budou volit, už tam jsou a tam se bavíme o dvou procentičkách, protože ten rozhodnutý volič už tam je, tak vlastně ty nerozhodnutí voliči se budou rozdávat mezi těma menšíma, středně velkýma stranama a tudíž ten náš potenciál ne na jednu desetinu, ale třeba na jednu pětinu, na každého pátého, pardon, upraví se na každého, na tu jednu pětinu těch voličských hlasů, tak tam ten apetit. Takže pokud Aliance pro budoucnost bude mít alespoň 6%, tak otevíráte šampaňské. Ano, a ještě bychom chtěli přeskočit tu Trikoloru, protože my si myslíme, že Trikolora to není pravicová strana, to je prostě jenom někdo, kdo se za pravicovou stranu vydává. A když se vrátím k těm volebním programům, tam mají dotace, kdybych to musel opakovat 150 a vůbec tam není uplatnění žádných tržních principů.
Ví přeci ten rozdíl mezi levicí a pravicí. Je právě o tom, že levice říká, všechno zcentralizujeme do jednoho státu a stát všechno vybereme, všechny peníze a necháme chudýho občana, chudou firmu a pak zase ze státního budeme nějak rozdělovat. A ta pravicový názor je tady opačný. Říkme, nechme bohatého občana, nechme bohatou firmu, dejme tomu státu jen to minimum, co potřebuje. Teď není doba na to, aby si utahoval opasky občan. Teď je doba na to, aby jsme my všichni utahli ten opasek státu a převedli, udělali úzký stát, hubený stát a ty peníze zůstanou v kapse nám, protože máme drahé bydlení, máme možná drahou dopravu, máme přece období, kdy bude drahé úplně všechno. A my nechceme ty peníze házet do černé díry státu. My si chceme nechat doma, aby jsme je mohli svobodně použít na nákup vzdělání pro svoje děti, zdravotní péče a podobně. Takže to je rozdíl levice a pravice. A to v té trikoloře to nenajdete. A přesně za měsíc uvidíme, nakolik správný jste měl odhad. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji za rozhovor. Mějte se krásně a krásný den všem.